Byl rok 2007, krátce po mém nástupu, a Národní galerie Praha ve spolupráci se správou Pražského hradu pořádala retrospektivní výstavu Emila Fily v nově zrekonstruované jízdárně Pražského hradu. Z více než 100 prezentovaných děl mne zaujal obraz Dítě u lesa. Tento obraz namaloval Emil Fila v roce 1907 a řadí se k vrcholným projevům expresionismu v českém výtvarném umění. Mě osobně na něm fascinuje tíživá a strašidelná atmosféra, která z obrazu vystupuje. Je možný, že tak působí hlavně temný les v pozadí, který Fila namaloval hustou pastozní malbou. Možná je to promodralé dítě v popředí obrazu, nebo motiv kříže, který Fila uplatnil i v dalším ze svých slavných obrazů, Čtenář Dostojevského. Možná více než dílo samotné mě okouzlila možnost spolupracovat při realizaci výstavy, pozorovat, jak kurátor výstavy, profesor Tomáš Vlček, vybírá jednotlivá díla a díky tomu se dozvědět, že kromě velkého fondu děl Emila Fily se ve sbírkách Národní galerie nachází i sádrová plastika psa Emila Fily od jeho celoživotního přítele Oty Gutfreunda. Plastika se jmenuje Babekan Ben Satan a to ve mně opět revokuje strašidelnou atmosféru, s kterou mám spojený i Dítě u lesa. Pro díla, která se na výstavu zapůjčovala, jsem jezdila jako doprovod a měla jsem tak možnost se seznámit jak se soukromými sběrateli, tak i s kolegy z regionálních institucí. Pozorovat v restaurátorském ateliéru, jak pod rukama restaurátorů pomalu ze šedých barev a laků vystupují zářivé a jasné malby, typické pro část tvorby Emila Fily. Pozorovat, jak v prázdné jízdárně dle návrhu architekta výstavy Pavla Kolíbala pomalu roste stavba paneláže, která vtiskla výstavě nezaměnitelnou podobu. V té době uplynulo už mnoho let a já měla možnost jako produkční výstavního oddělení se podílet na realizaci mnoha výstav ve všech objektech Národní galerie. A musím říct, že nejenom Dítě u lesa, ale celá příprava a realizace všech výstav, které Národní galerie pořádá, se staly mým nej ze sbírek. Thank you.